Takže čaute lidi, prostě chci udělat takový úvod, protože už jsem měl jít domů, už jsem byl na nádraží, ale jsem teďka v Ostravě, kvůli brigádě jsem tu byl a prostě rozhodl jsem se přímo chviličku, asi 10 minut předtím, než měl vlak, že je úplně teplo, krásně, že něco musím udělat, prostě podniknout. Tak jsem sednul na jiný autobus, prostě přišel jsem na zastávku, sedl jsem autobus, jel jsem sem, ten autobus zastavil teda úplně jinde, než jsem myslel, než jsem čekal. Nevím, teďka jsem se díval na mapách, jdu teď pěšky a uvidíte, co mám v plánu, ale nevím, jak se dostanu zpátky, ani nevím, jestli tam trefím, ale jdu tam. Už jdu asi 10 minut a je to teda dál, než jsem čekal. Furt to je strašně daleko. Fuj. Takže lidi, jsem u toho, přímo kousínek, já nevím, 2 metry a kolem je to tady opuštěné, jo, tady vidíte, prostě nic není, je takový plán, a v plánu mám tady tohle. Nezdá se to, má to 70 metrů, myslím, a ještě se jdu podívat tamhle na ten, ale les půjdu tudy, tady, z téhle strany. A půjde na mě dost vidět z cesty, ale prostě budu tam se drisknout. Tady takovou zajímavou cestičkou, jinudy se tam moc nedá, se podívat sem a mám plnou botu vody, jsem tady šla po nějaké kaluže. No, a uvidíme, no. Takže jsem tu a zvenku žebřík není a zevnitř to vypadá takhle. Ten žebřík už tu taky není. Kde by měl být, že tady to asi nepůjde. Takže vracím se zpátky, jsem tady. Budou na mě vidět lidi ze silnice a tam vzadu je, nevím, co to je, nějaký areál, ale jak jsem byl u toho druhého komína, tak jsem viděl, tam jsou takové věže, jako kdyby, jak to říct, a tam jsou nějací sekuriťáci. A prostě na mě půjde vidět, no. Ale snad to nebudou řešit a snad nikdo nepřijde, protože batoh nechávám tady a někde schovám a půjdu. Takže nechal jsem si tu kapesníky, magnesko na ruce, ať mi nekloužou, mám čelenku na GoPro a batoh jsem ukryl, aby zatím nebyl tak na očích, kdyby tu náhodou někdo šel dole, budu nahoře tady, na tož nějak za masku, nevím, a já si myslím, že tady nikdo chodit nebude, ale prostě pro jistotu, je to tady trošku skryté a můžeme jít na to. Takže jsem, nevím, asi v půlce a čumí na mě nějaký chlap tam u benzinky a jsou tam myslím 2, ale myslím, že se jenom čumí, že snad to je pohoda. Ještě je to fuška, dám si pauzu tak co 2 tady ty obruče, si sednu vždycky, chvilku vydechnu a pokračuju dál.
Prošel bych se i po okraji, ale vidíte, prostě drolí se to a nebudu to riskovat. Zrovna se mi nechce si dát drop dolů. Tohle by roll asi nezachránil, takže já myslím, že půjdeme pomalu dolů. Takže lidi, jsem dole, nikdo mě nezal věci, nikdo nepřišel. Jsem se chvíli sedl, počuval úplně v pohodě. Vidíte, na té kameře to nikdy nejde poznat, ale ten výhled je vážně nádherný. Vždycky, prostě je to vždycky jedinečné. Když lezete na ten stejný komín, kolikrát komín, budovu, cokoliv. Ale je to takové nepříjemné, když je nekrytý žebřík, že jo, tam prostě stačí málo a letíte. Ale tady se to dalo, ten žebřík je v dobrém stavu, i když nahoře to prostě bylo udrolené, jakože ty cihly, viděli jste, jak je špělají ruce. No, ale žebřík je v dobrém stavu, naštěstí aspoň to. Tak se zatím mějte a u příštího videa. Čus.